Najde rychlo. Thank you.
Já dík. Čárkovat a počítat dotyky. Startujete, projít, dopředu to můžete projít kolikrát chcete. Ale nesmím si projet branku. 3, 2, 1, start! Jak jsme přesně viděli, jak jí byla v první třídě. Dáme to! Všechny jsou spekce, víš? Jo, takhle. Hlavní komisař, který to staví, a to bylo bohužel na mě, což teda jako by mě jedlo. Tady se do utrhnovali, že by to terénní auto.